Čaute všichni, dneska je to plus minus 20 roků od předání ceny Anděl za disku Themes skupiny Silent Stream of Candice Elegy. A ta událost sebou prostě, jak někteří víte, strhla spoustu věcí prostě, které se staly. Jedna z těch prvních byla, že jsem byl z kapely vyhozen a pak vlastně následovalo to, že všichni ostatní členové odešli v podstatě taky, opustili řady téhle skupiny. A já ten moment v tom roce 2001 a po předávání ceny Anděl označují za jeden z nejméně šťastných v historii českého metalového undergroundu, protože došlo v podstatě k tomu, že se zadusila možnost mít prostě první velkou českou undergroundovou kapelu. A já si dobře pamatuju, že tenkrát mě vydavatel tehdejší a říkal takové věci, že si najde prostě jinou skupinu, kterou prostě dostane nahoru, jo. Prostě bral to jako biznis a absolutně si ti lidi neuvědomovali, že prostě talent je prostě naprosto jedinečná věc, která se nedá prostě jako nahradit, jako jo. Každý člověk je prostě originál. Mi bylo vyhrožováno, člověče, taky, že už si nezahrajou na scéně, jo. A takový nesmysly prostě věci, které vy nemůžete vidět, co jste tam nebyli. Já bych chtěl říct jenom tolik, že já se mám po těch 20 letech prostě naprosto fantasticky. A tady v Norsku dělám na materiálu pro projekt a pravděpodobně i skupinu Kolosalist, která bude navazovat tam, kde jsem skončil, bude dělat tak obrovské věci prostě jako Silent Stream of Candice Elegy v éře, když jsem tam působil a skládal já. Jsem v kontaktu, v přímém kontaktu s některými bývalými členy té bývalé sestavy. Můžu už dneska říct, že dojde ke spolupráci s některými těmi členy ve formě prostě buď už nahrávání a možná i taky společného koncertování. Pamatujte, přátelé, každý z nás jsme jedinečný. Každý z nás máme nějaký ten prostě jako dar a každý z nás jsme nenahraditelní. Pokud vám někdo v životě kurva řekne, že jste nahraditelní, tak pozor na toho smrda, pozor na něj. Čau.